Ahoj, já jsem Kustor a vítám vás u dalšího komentovaného replaye ri a typicky se strem AT15 a čistě jsem ho jenom vytáhl, tuším, na nějaký narozeniny nebo nějakou podobnou ptákovinu a podla se mi tato bitva. Jak vidíte, tak jsem byl přes půl, přes minutu v kolem minut, taky jsem byl AFK, začínali jsme na 6 minutách, protože klasicky, když jsem ve frontě, tak jdu do Windowsu, jsem třeba na internetu a zap, úplně jsem zapomněl, že jsem zapl bitvu. Tak, um, ta bitva se už nějakým způsobem rozvinula a tady se teďka objevilo tohleto VKčko. A tady už v této fázi vidíte sílu tohoto stroje, respektive dvě je, dva jediný silní prvky toho stroje. A to je hodně velký DPMko a pancíř. Uh, teďka mě teda to VKáčko probalo do boku, ale ujišťuji vás, že to bude na dlouhou dobu poslední penetrace, která mě postihla. Uh, VKčko mě tady už neujelo a teďka se tady objevil ten Komet. Komet má kolem 140 pene. Ačkoliv nabítuším stejně rychle, nery, rychle jako já, tak opravdu nemá šanci mě probít. No, buď, buď, mě, ani netrefil, nebo mě neprobil. Tady jsem se ho treknul, zkoušel jsem mu dát trek s damagem, uh, on mě treknul zpátky uh, a stále mě dinga. A já díky svým reloadu, vidíte, že nabím 3,4 s adrenalinem, to bylo točně 29, tak uh, jsem se ho prostě ustřílel, on mi nebyl schopný dát ani jedno poškození. No a nyní v této fázi hry, ačkoliv to video trvá te teprve min minutu a půl, tak už to je 3v4, s tím, že e, za chvilinku, za chvilinku to bude 2V4. A já jsem se teďka rozhodl, že si vědu do kepu. Vjedu si do kepu a využiju toho, že budu vyvíjet na nepřátelost tlak a oni se budou muset ke mně dojet na ten kep. E, to znamená, že já potom budu moc využívat výhodu toho mého DPMka. Tady se objevil na boku Arl, který mě teda probyl, protože mě měl do boku. Bohužel mě amoreknu, takže já už jsem teď bez oprav. A teď jsem nucen teda věc toho kepu, uh, abych si ho mohl ustřílet. Brutální DPM, vidíte, že uh, on, že ty HP mu mízdí fakt rychle, ale já ho dingám, on ten vrchní plato Arla je v celku silný. A tam jste taky mohli vidět další sílu, ale to patří k tomu dělu, tento stroj má 10 stupňů deprese, což je, což, což je fakt hodně. A ten Arl, ačkoliv má tuším 212 penetrace, tak mi střílí do pásu místo toho, aby mě buď pral goldama kamkoliv zepředu, nebo mi trfal kopulky, což s jeho přesností děla by neměl mít takový problém. E, to AMX naše, to sedmičkový stokový AMX, to tam teďka umře, já jsem tady zkoušel ránu do toho Dráculy, e, bohužel nevyšlo rána do špice, a tak též nevíde. nevýjde, tak aspoň to AMX zabil toho drákulu a ještě zbývá špic a e 25 Uh, to jak se teďka umřelo, svítí mi oba tanky, takže je super, vidím, co dělají. A teďka opět aplikuju tu věc, co jsem říkal už před najdu si do kepu, budu vyvíjet na přátelé tlak a uh, oni budou muset přijet až přímo ke mně. Uh, čehož já využiju, protože já mám opravdu silný přední pancíř. Tenhle stroj má předku tuším, 203 mm, plus v kombinaci s velkým DPMkem, Toto stroje je to právě super na tyhle ty lety. Uh, defense situaci, kdy prostě potřebu bránit třeba jako jsem viděl toho kometa, to kometa jsem si prostě vyřídil celýho odmy nedal ani damage. Na chvilku jsem se spotl, ten špic mě spotl a teď ten špic udělal velkou chybu. Tady si najel hloupě, já jsem dal ránu, protože mám na tom stroji optiku a mám už aktivovaný perk smrtící dohle, protože jsem zůstal sám. No a kepuju. už mám... něco málo nakepováno, a teďka jenom čekám, jestli přijede ta E-25ka od někaď. Uh, Tak nějak, je mi to celkově jedno, protože já jsem se právě nalepil na ten baráček tady za mnou a jedině, kudy mohla přijet, je takhle tudy ze zezadu. Uh, teď mě sice probije, protože e 25 se brutálně zvedly penetraci. Ovšem, on se o mě hloupě naramoval. Já jsem ho tady teď odsinkal, ale on se o mě znova naramoval. Ačkoliv má E-25ka brutální DPM. -ko? tak já taky. A sice jsem ho cinkal, on se o mě teda furt ramoval a ramoval, ale nakonec uh, teda se o mě doramoval až do smrti, předtím jsem tam ještě zase zabl toho špice. Takže to byla taková uh, docela krátká uh, 3000 damage hra, první třída, Válečník, High Caliber a Steel wall. A Nebyla to žádná epická bitva průběhem, ale v průběh to bylo v celku hezký, aspoň jste viděli brutální sílu tohoto stroje, když se dostane do té situace, kdy může ten pancíř využít. Já si myslím, že to je úplně nejhorší sedmičkový. Jsem prémiák, jak, protože i pomalej, nebo ono, hodně lidí ho má rádo, ale já jakožto lajtkař ab, ho ab, absolutně nesnáším. A podle mě jediná možnost, kdy ho můžete uplatit, je právě takhle, když jste sami a jste proti hloupým nepřátelům, protože dobrý hráč se vás v tomto stroji rozseká, jak malýho kluka. Takže já doufám, že se vám tato bitva líbila, pokud ano, můžete toto video ohnutit lajkem uprostřed, Vaší obrazovky, nyní můžete vidět tlačítko uh, odběru, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. A kolem máte nějaká další tři videa, uh, na které se můžete podívat a uh, případně uh, si o nich taky udělat názor a zhodnotit tak moji tvorbu. Každopádně, uh, ještě jednou moc krát poděkuji za sledování. Já jsem Ksero a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. A příště to už bude s něčím trochu rychlejším. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.